Ahoj, děti, podíváme se na stranu 15. Opakování násobení a dělení čísly 1. 10, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Co budeme počítat? Spíš budeme dopočítávat chybějící čísla v jednotlivých příkladech. Takže násobení, chybí nám první činitel, zase násobení, tady nám chybí druhý činitel, dělení, tady nám chybí dělenec, také dělení, tady nám. Dělenec nechybí, ale chybí nám tady dělitel. A co nám chybí? Tady výsledek, čili podíl. Aha, a to jsou obyčejné příklady na dělení jednou. Takže tímto Ečkem, sloupečkem se nebudeme moc zabývat. Jdeme na sloupeček A. Které číslo vynásobím 10, abych dostal výsledek 60? Tak, no, násobení pomůžeme si dělením. Čili, když budeme dělit odzadu. Takže 60, čili součin, vydělím druhým činitelem. Rovná se 60 děleno 10 rovná se 6. Tak, doplním 6 krát 10 rovná se 60. B, 7krát které číslo rovná se 7. Tak, zase zkusím použít to. Protože to je druhý činitel. znova to zkusím jako ve sloupečku A, čili 7. Výsledek součin vydělím tentokrát prvním činitelem, rovná se 1. 7 krát 1 rovná se 7. No, Mně to napadlo hned, no ale tohle to. Radši jsem to vypočítal. C. -čko. Pozor dělení. Dělenec. Které číslo vidělím? jednou, abych dostal výsledek 5. Takže tady nám k dělení násobení pomůže. Takže ten podíl já vynásobím dělitelem a 5 1 rovná se 5. Jo, 5 děleno 5 rovná se 5. Tak a sloupeček D. Pozor, tohle už vidím, že je ten příklad, Kdy při tom dopočítávání dělitele si musí dělení pomoci samo? Takže 90 děleno 9 rovná se, no tak to je jasné, to známe, 10. Tak doplníme a je to tak. 90 děleno 10 je rovná se 9. Pro jistotu se podíváme ještě na řešení. Někdy se stane, že se trošku spleteme. Tak, nespletli jsme se. No a vy se v dalším dopočítávání tohoto cvičení už nespletete určitě taky.